chci si promluvit o tvém neustálém kouření. Ale mami, ty taky přece kouříš. Jo, ale cigarety, ne ptáky celýmu hradu. Ojde! Je poblanky! Jsem prezident Ameriky. Co vyhulí všechny dyky? Befele mi pese veze, že se sveze a Halinu Pavlovskou uveze. Počkej. Neuveze vlastně. Čau, mami, čau! No dobrý, jak už tahli do prdele, zdar. A ona chce, aby mě jeblo, nebo co? No, tak to takhle zajít ke mně a pořádně mě přeříznout. Zapomněl jsem si nůž, promiň, omlouvám se velice. Přeříznout znamená opíchat mě. Nemám ani špendlík, promiň. Jmenuji se Karel a díky mým kamarádům se ze mě stala alkoholik. Díky moc, čuráci. Libore, ten mobil má být vypnutý. Aničko, neopisujeme. Vážení, nedělejte ze mě slepici. Já vidím až za roh. Milá opičí rodinko, mám se tu skvěle, mám tu obrovský výběh, spoustu opičích kamarádů a banánů, co hrdlo ráčí. Počkat, dělám si prděl, pošlete pomoc, dělej na mě pokusy. Sep, jaku, ty jsi gay? Jo. Neboj, nebudu se ti smát. Tak to seš hodnej, SpongeBobe. Ano, prosím. Buzerante. Ty čuráku. Byl jsem v lese v neděli, vběhli na mě jeleni. Já měl ale odvahu, teď je peču v obalu. Problém, problém, máme velký problém po celý škole. Nejde Wi-Fi na. Vypadám jak Paco, mám klobouk a růžový sako. Tak jsem se rozhodl, ty vole, seru ti na to. Režisér řekl, vem si ten oblek, nebo nedostaneš prachy. A já se podělal strachy. Hele, kámo, tady píšou, že čím je ryzavější střecha, tím je vlhčí sklep. Pochopil jsi to tak, jak já. Moje mama srala na hajzlu od rana, protože sežrala prošlýho salama. Já se jít kvůli ní vystrat nemohl, tak jsem to pustil v obyváku do rohu. Mě ještě chvilku, mami, za 10 minut to končí. Říkám okamžitě, vypni tu televizi! Ještě chvíli mě ser a vypnu já tebe! Škola je nuda, učitelka obluda, můj výkon ostuda, zkrátka hrůza, vůbec nic nechápu a tak chlastám, kalim, holky dokola balím, na pláž se vybalím. Tak to mě poser. To seš ty? Ten největší bojovník bruslí, co? Jo. A co má být, hm? Nemachruj, pičo, jo? Fortnite je sračka, drůbu. Tak pojď, more, ukáž se, jedna, druhá, vole, ty spadneš hned poráně, neříkám nic, já i co zkoušíš, jedna, druhá, třetí, čtvrtá, kopačka do břicha, takhle se to dělá u nás, more, pojď, ne, podíláš, frajer, Hele, začínám s parkourem, ohodnotně, prosím. Špatný. Tak co, Potre? Chceš ukázat mý nový kouzlo? Slovenský? A keď by ma jeblo! Koní maso, koks, ptačí zob a solamil.
Rozmačkáme lžící a zamícháme. Dále je zapotřebí cibule z oblasti Černobyl. Z této cibule nakrajte hrubá kolečka, do které budeme plnit naší masovou směs. Do této masové směsi zatlačte mraženou kostičku Fanty. Nakonec obalíme v mouce, chcance a strouhance, usmažíme a dobrou chuť přeju! Ne, rozumíš, seš pes. Mňau. Ne, psi nedělej mňau, psi dělej haf. Mňau. Víš, se mě budeš srát, tak půjdeš do útulku. Jáže vypadám jak Hitler, děláš si prdel. Ještě jednou mi to řekneš a půjdeš v příštím transportu, hajzla. Já mám docela rád youtuber... Au! Siri, najdi mi, kolika holkám se líbím. Bylo prohledáno přes trilion databází, nebyl nalezen žádný výsledek. Chcete opakovat vyhledávání v jiné galaxii, nebo ti to došlo? A závodník nám právě vybíhá z tunelu, přeskakuje všechny překážky, to je jasný adept na vítězství, ale pozor, nastává nám rapidní změna v celé situaci, jelikož tento závodník místo unikátního finiše se rozhodl vytvořit unikátní hovno. Vidíte zklamání ve tváři jeho majitelky, pro kterou je to doslova a do písmene na hovno situace, jelikož tento výtvor ještě musí uklidit. To je neuvěřitelné. Žvu tu jako blbeček, v ruce držím zvoneček. Až na zvoneček zazvoním, potom si ho vyhoním. Možná slzu uroním. Vyhoním! Takže děcka, dneska si zopakneme vyjmenovaný slova pozl. Brzy jazyk nazývat... Pořád, to bude ruzině. Na zahradě máme jámu a v ní šuká táta mámu. A já stojím u líče, kurva to mám rodiče. Vánoce se zase blíží, moje oči se chlasem klíží, přidej lety, všem potíším přežere, tyli se cukrovým, co dostanete posunky vám hned i povím, ponožky to zase jistí, venku teprv padá listí, sněhu zase nebude, rýmy bána přibude, maximálně zima, tak zůstaňte doma. Asi procházím pubertou, opravdu? Jo, ale pěkně to se mnou mláčí. Dobrde. Dejte bacha na pubertáky, ty hovada jsou všude. Takže co budeme potřebovat? Řežeme si rohlík, který jsme koupili v Kauflandu, obalíme kokainem, dáme na pánev, dáme to na chvíli smažit. A jak to budeme mít, tak si to dáme pěkně na talířek, na to si nasypeme sádlo, další sádlo a další. A potom tam nastříkáme krev vaší staré, která měla krámy. Co se tady stalo? A to byl pohoda, večer, pivko, papírek, kluci, hudba, tohle, že jo, dobrý, a po chvíli přiletěl tor, ty vole. Že si dá sama pivko, říkáme dobrý, a pak začaly šarvátky, tor se nasral, zabil všechny kluky, dal mi do ruky kladivo, debil, že se musí vrátit do Asgardu, ty vole. No a samozřejmě, ty vole, já v ruce kladivo a policajti mi to nevěří, že jo, tohleto. Hej, brácho, brácho, jo, co je? Víš, proč já nemám vůbec koule? Proč? Protože by vypadal jak čurák. Hej, tlusťoch, co je? Chceš říct vtip o České poště? No, tak mluv. Ale já nevím, jestli ti dojde.